Od pátku 26. do neděle 28. května bude v Litoměřicích probíhat All Festival. Třetí ročník festivalu alchymistické Litoměřice má letos podtitul Zdraví, léčení a terapie. Probíhat bude v Domě kultury a v Hradu, v atriu za Domem kultury, v Parku Václava Havla a v knihovně Karla Hynka Máchy. Letos poprvé se k festivalu připojí také Litoměřické divadlo s představením Malý princ Ústeckého činoherního studia. Smyslem festivalu je šířit osvětu týkající zdravého životního stylu a je to kulturně vzdělávací festival, takže si vlastně můžou přijít všichni na své a jde nám hlavně o to mít tu uvědomělou společnost a žít v prostředí, které je příjemné a zdravé. Že letošním roce se můžeme těšit na velké množství lékařů, jako je třeba například doktor Šula, doktorka Eleková, doktorka Klímová, doktor Vladimír Savčenko a podobně. Můžeme se těšit opět jako každý rok na Jaroslava Duška, můžeme se těšit letos na Gabrielu Filipy a její divadelní představení Anastázie. Máme i nové divadelní představení premiéru Karla Kříže, který se svojí ženou udělali Světlé nitky nad námi. Takže bohatý program a hlavně ti youtubeři, to si myslíme, že bude velká inspirace pro mladé, protože oni budou hovořit o tom, jak si vlastně ve skutečnosti jsou, o tom, co prožívali, že to nebude prostě jenom jakoby zábavná show, ale budou vlastně předávat i ty své moudra, které vlastně pozbírali dosud. Třetí ročník All Festivalu nabídne stovku přednášejících, 20 vystavujících umělců, 6 divadelních vystoupení, 40 hudebních vstupů a 90 prodejních stánků. Vstupenky budou k dispozici v průběhu akce a není potřeba si je rezervovat předem. Rezervace se ovšem doporučuje na hudební a divadelní představení a také na některé extra workshopy. Doporučujeme určitě si rezervovat vstupenky na Jaroslava Duška, protože ten je vždycky velmi rychle vyprodán, Gabriela Filipy také na představení Anastázie. Je tam také spoustu workshopů, které jsou vlastně v rámci festivalu, ale nějaké jsou i hrazeny, takže se podívat na webové stránky All Festivalu a vybrat si, co komu sedí. Takže jestli pokud do něco nechcete přijít, tak si určitě ty vstupenky rezervujte dopředu. Letošní All Festival proběhne pod záštitou starosty města Litoměřice Ladislava Chlupáče a s velkou podporou ředitelky městských kulturních zařízení Věry Kmoníčkové. Kompletní program akce naleznete na webových stránkách allfestival.cz.